Ahoj, já jsem Kamil Ševeček. Jak jsem už říkal včera na té seznamovačce, asi 10-11 let jsem pracoval jako lektor v GoPASu a tam jsem vedl takový vždycky ty 2-3-5denní školení zákazníků firemních na různou pokročilou Java, Spring a tak. A potom jsem s těma zákazníkama ztratil kontakt a pak jsme se třeba viděli zase za rok. Zase jsme měli takový to jednorázový školení a tak dál. No, to je sice zajímavý job, ale nevidíte tam ten pokrok těch lidí, vlastně jakoby s těma lidma nepracujete. Takže zhruba od roku 2016 nebo 2015 jsem začal spolupracovat s Czechitas a tam je ta situace úplně naopak. Tak já vám teď trochu povím o tom, jaký já mám z toho zkušenosti, nebo co jsem tak nabral za zkušenosti a na konci potom z toho vyvodím něco, co třeba z toho můžete využít taky vy. Tak. Takže na začátek motivace, proč to vůbec jako byste mohli chtít poslouchat, pokud řešíte nedostatek pracovních sil ve vaší firmě, tak jste si pravděpodobně mohli na vlastní kůži vyzkoušet, že trh práce mezi muži je už komplet vyčerpaný. Zatímco třeba ještě před takovými 5-6 roky chodili na ty pohovory borci, kteří chtěli prostě vysoký plat, ale ještě něco uměli, tak teďka, co jsem se tak potkal, tak dost často už chodí fakt jako muži, kteří neumí nic a stejně chcou ten vysoký plat. A nemají ani žádnou velkou motivaci zrovna jít do vaší firmy nebo dělat něco pořádného nebo tak. Strašně zajímavý rozdíl je mezi ženama Czechitas, nebo teda já samozřejmě asi ženy mají, jakože jich je mnohem víc, ale prostě já znám jenom tu komunitu kolem Czechitas. A tam ty ženy jsou strašně motivovaný. To znamená, oni se jako fakt tu technologii chcou naučit, oni mají i velký předpoklady pro to, protože dost často jsou to takový ty dámy, který šli na vysokou školu a když se rozmýšleli, na kterou půjdou, tak se báli jít na informatiku, tak šli radši na chemii, na biologii nebo na něco takového, protože prostě ta informatika byla pro borce, že jo? A oni neměli ty zkušenosti. Takže zpátky sem, prostě pokud si chcete obohatit z HR pohledu váš tým, chcete prostě nabrat nový lidi, tak je docela dobrý nápad se dívat do toho ženského publika. Problém je v tom, že to není tak jednoduchý a po takovým tom počátečním rozčarování to způsobilo dost často neúplně očekávané výsledky. No, tak a tohle to byla jakoby ta motivace, ten úvod, proč. A teďka z toho mýho pohledu, teďka skočíme k těm mým zkušenostem a pak se zase vrátím do toho původního. Do toho, co si z toho můžete odnést vy. No, takže moje taková dlouhodobá mise zhruba toho roku 2015 je prostě, tady jsou teďka sami chlapy, tak ať ta je polovina ženských, polovina chlapů. To je tak moje ideální motivace. No a takže prostě konec Sausage Festu. Konec tady tohodle, to mě neskutečně rozčiluje. To znáte úplně odevšad, 100% všech akcí nebo něco takového. A nejhorší je, že když přijdete potom do jakéhokoliv jiného prostředí, jdete na koncert nebo něco takového, tak ta fronta je naopak, ale na těch programátorských to prostě není. No, jsem třeba feminista, takže to je taky jedna z těch motivací, ale to asi není tak důležitý. Já jsem samozřejmě v tom roce 2015 byl nadšený do toho, začal jsem asi tak jako všichni, co začínali se mnou a vlastně i ty organizátorky Czechitas, taky jsme byli všichni do toho nadšení, mysleli jsme si, že to bude prostě strašně rychlé a bude to skvělý, tak něco tohodle typu. Ale samozřejmě jako postupem času, já jsem dlouho se už zabýval tím lektorováním, takže jsem věděl, že to nebude tak levný. Nicméně podcenil jsem jeden strašně důležitý faktor a to je ten, že ty ženy si sice nevěří a tak jsem si říkal, dobrý, tak jim prostě dodáme sebevědomí, nasměrujeme je a
když je pak přijmou do těch firm, tak oni se tam chytnou. Tak jak by to bylo třeba s borcema, který bychom takhle protáhli. Problém je v tom, že se tam nechytli, že ty ženský jaksi nevěřili, tak my jsme jim sice krátkodobě zvedli to sebevědomí, ale následně tam nastal totální impostor syndrom a prostě ty dámy se prostě strašně lekly a dost často už přímo ve zkušební době podali výpověď nebo přešli na nějakou úplně jinou pozici z toho odborného IT, šli okamžitě na nějakou administrátorku nebo do HR nebo něco takového, protože prostě byl tam velký šok. No, takže z toho plyne jedno strašně důležité ponaučení. Tady tu větu, to s tím softwarový vývoj je extrémně komplikovaný. Stát se junior programátorem není, co to bývalo, už, nebo takhle, softwarový vývoj je extrémně komplikovaný, to už jste tam viděli před chvilkou na tom jednom slajdu. A ještě se tam objeví. Co je totiž strašně důležitý je, že my jako programátoři si dost často neuvědomujeme, že my jsme sice začínali jako junioři, jsme vyšli ze školy a nastoupili jsme do firmy, no jo, ale jako v době, kdy neexistoval integrační server. Jestli jste CSVčko, LSPSko, tak CSVčka nakonec taky, pravděpodobně. No, tak já jsem třeba jako, já jsem prostě v prvním jobu fakt nastoupil, my jsme měli free CVS a byla jako velká revoluce a ten chlapík říkal, my jsme to tady teďka skvěle zavedli, předtím jsme prostě kopírovali normálně po disku ty zdrojáky. Takže jako ten počet těch frameworků a těch nástrojů, který za těch posledních 15 let nastoupil, to se mnohonásobilo. A pro ty současný juniory, a to už není jenom specifický pro ženský, prostě současný člověk, který vyjde univerzitu a má dva semestry Javového kurzu, tak prostě pro něho naskočit do toho GitLabu, TeamCity, Jiri, Jenkinsu, Tomcatu, Weblogiku, Mavenu, Gradlu a tak, je dost složitý. No. A já teda jenom dokončím tu myšlenku, čím jsem prošel, protože teď právě z toho se můžeme nějak poučit. My jsme na začátku měli 3měsíční kurz v Czechita. Potom v roce 2017 jsem k tomu přidal ještě druhý navazující 3měsíční kurz. Je to samozřejmě důležitá věc, že? To má přímou souvislost s Czechita. Samozřejmě. Potom tam to, co je teď nejdůležitější, je vybudovat podhoubí, vybudovat komunitu, protože kdybyste udělali jeden ten kurz, nebo nedej bože, některé firmy, když jdou do partnerství s Czechitas, tak si myslí, že prostě udělají jeden, dva denní workshopy a že prostě osloví potom ty dámy, který jakoby přijdou na ten workshop, ale to není realistický. Prostě já to dělám 4 roky, 2016, 17, 18, teďka 19 a teď teprve máme dost lidí, dost dam na to, abych se, já jsem prostě skončil v Gopasu a nechal se zaměstnat v Embeditu s tím, že vyloženě jsme se dohodli, že já tam třeba půl roku až rok budu pracovat jako senior vývojář, abych pochopil to workflow, který mají v Embeditu, abych pochopil ty jejich aplikace a potom tam založím trainee program, což bude vyloženě to, že se tam nabere, dejme tomu, 10 lidí a ty budou mít půl roku na to, aby se znalostí 2 semestrů Czechitas nebo univerzitního kurzu nebo něčeho takového vylevelili do té úrovně junior programátora a jako speciálně vyloženě pro ten embedded. Takže... Ano, ano, HR je skutečně zoufalý. No a to je v podstatě to, co si z toho můžete odnést jako to ponaučení, výjima toho, že pokud si chcete najít ženu, tak můžete, tak je potřeba jít začít vést kurzy v Czechitas. Tak softwarový vývoj je extrémně komplikovaný. Už je poslední dobou začíná být čím dál tím víc naivní očekávat, že prostě z univerzit naberete člověka, kterýho pak budete schopný zapojit jako junior programátora. Jo, najdou se takový jedinci,
ale bude jich málo. Je potřeba začít investovat do toho v mnohem větším měřítku a ta cesta ale existuje.